Máme za sebou pohárový duel s Táborskem, je to vítězství 2-0, i když po tom prvním poločase to nevypadalo tak dobře. No, tak myslím si, že se na nás trošku podepsal ten nedělní výkon. Nevěřili jsme si na balonu, báli jsme se, byli tam hráči, kteří dlouho nehráli, takže nebyli tak jistí na balonu a z toho pramenily chyby a něco jsme si v poločase řekli a ten druhý poločas už byl, si myslím, o dost lepší. Bylo dost lepší i díky tvé brance hned vlastně druhá minuta druhého poločasu. Bylo to chtěné? Ne. Prodlužoval jsem to tak, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. To je dobře, ale chtěné to nebylo. Nakonec v tom druhém poločase, jak jsi sám říkal, jste přehráli Táborsko. Hrálo se jenom na jedné polovině. Co chybilo, aby to skóre bylo ještě výraznější, ten rozdíl? Proměňování šancí, no. Bohužel. Proměnili jsme dvě, hodně jsme jich zahodili, takové pološance, šance, mohli jsme mít dřív klid, mohlo se nám hrát líp, zase to bylo takové pořád, že byli na dostřel jeden gol, takže kdybychom proměnili šance, tak by to bylo lepší, no. ale zaplať pánbůh, vyhráli jsme 2-0 a to se počítá a my jdeme dál. Máme za sebou pohárové utkání s Táborskem, pro vás o něco možná emotivnější ten duel, protože jste dlouho v Táborsku působil, nakonec vítězství 2-0. Tak samozřejmě jsme spokojení, že se nám povedlo vyhrát, což byla naše povinnost, ale víte, jak to je, je to pohárový zápas, přijde druholigový mančaf, tak chce se po každý vytáhnout a pokud jim nedáte rychle góla, tak samozřejmě kouše a snaží se do poslední chvíle. Zaplať pánbu, druhý poločas jsme dobře do něho vstoupili, dali jsme rychle góla, pak rychle druhýho a od té doby si myslím, že bylo jasně po zápase a že jsme to ovládli pak už celý zápas. Ta první půle se asi úplně nemohla líbit fanouškům, tam se ozýval pískot, byla nějaká bouře potom v kabině, nebo jste naordinoval něco jiného, protože ten druhý poločas opravdu byl úplně o něčem jiném. No tak první poločas taky soupeř stoupil a dobře se posouval, dobře zavíral ty prostory, my jsme se to snažili obehrávat, hledat ty kolmý přihrávky, bohužel někdy jsme to zkazili, tu finální přihrávku, tam nám to trošičku vázlo a chtěli jsme ještě víc zlepšit pohyb, což jsme druhý poločas zlepšili, měli jsme tam daleko víc náběhů a daleko víc těch balonů na riziko nahoru těch kolmých a tím se ta hra naše zlepšila. Dostali šanci hráči, kteří jsou v tom širším kádru, ale nedostávají se do základu, tak jak se vám líbil výkon? Tak já bych nerad hodnotil jednotlivce, ale zápas jsme zvládli a myslím si, že ty hráči, kteří nastoupili, tak k tomu přistoupili zodpovědně a udělali maximum pro to, aby jsme ten zápas zvládli a to je to důležité. Co vás teďka čeká, je pauza, ale pak vás čeká derby, které bude hodně sledované, bude se hrát v Ostravě s Baníkem? Tak my samozřejmě teď v té reprezentační pauze se budeme snažit co nejlíp připravit na to, aby jsme překvapili a aby jsme na Baníku budovali.